Auda, já jsem Petra, vítám vás u dnešního videa a dnes to bude určitě, já jsem se přečetl v názvu Minecraft a aby to nebylo nic jiného než Minecraft, tak jsem si napsal, tak jsem se pro vás připravil tuhle taky hudbu, aby to nebyly jen Minecraftové zvuky a pustíme to. Tak. Náš poslední svět je tady. To GGGGGGGGG jsme měli v kreativu, tu se možná viděli mi ho vzal. Tak, tady, co se změnilo? Minulo jsem to, co se tady změnilo? Změnilo se to, počkejte. Změnilo se to, že já jsem, lucky. No, že to byly lagy a měl jsem prostě furt nějaké problémy s tím natáčením, už mi došlo místo na kartě, teda na kartě, na foťáku, je už rovnostní lagy. No, a počkejte, já jsem potřeba se píšete do chatu. Ha! Někdo napsal, že asi to má, asi to šura vám trávali, že si myslím, že kameru nemám, ale já ji mám. Tak. Jestli se vám ta hudba nezdá, tak je v Minecraftu, já nevím proč, ale furt musím něco natáčet v Minecraftu. Tak. Jo, poušť je dobrý nápad. Ty, ono vás zkusím na poslední chvíli, to je dobrý. Budeme takový Spider Pepper. A tento díl se bude jmenovat Spider Pepper. OK? OK. Na 14 korun na tábor, takže nevím, jak budou vycházet videa. Takže videa vůbec jako vychází těžko nebudou, hodně dlouho, 14 dní nebudou vycházet. Takže to je taková malá informačka, doufám, že vám to nevadí. No, hele, skvělá rovná. Opravdu, tam je, tak až, tak to se vám nevysvědí. A už mám zase hlad, že se dáme vepřový. Jdeme se zabít. Au, au. Oh, shit. Serování. A, au. My jdeme to kvěpa. Dnes máme v plánu, ale já musím být tak. Creeper! A Creepsy, tady volím můj, mám mě tady. Tohle máme... Oh shit, oh shit. Oh! Kurva. A je tam boň. Pic. Tak, to jste šlo na den nebo půl. Hele, a to je se mnou. Lopor! Tak to jsem nechtěl zrovna. A šupí to ven. Prda, šit. Já se let. Lidi! Než mě zabijou! A tam je ještě spider. Tak na toho už jdu, protože já nemám... Já mám jenom jedno HPčko! Chrám! Pardon, pokud... zvu, tak si to sumte, pokud máte sluchátka, tak vám mluvím, tak si je sumte, protože asi se díváte na mě, jak tady zvu je dement. Jo, ještě, že mám to humbý maso aspoň.
protože já něco taky jiného už rádu nemám. Tak doufám, že tady máme něco na vybavně. Tyjo, to jsem se fakt jako málem připustila, ale nevím. Mě to viděl ovci, myslím. Jo, tamhle je i prasátko. Tak to bych měl opatrně půjde. Ale tím opatrně myslím hodně opatrně. Tak, tam máme aspoň nějaký maso drobit. A pak se musím vrátit k tomu chrámu, protože já ho chci prozkoumat. A já už vím, co mě čeká. Vím to, hodně vzácné věci. Z klasického Minecraftu. Asi mám trošku zesilit hudbu, co? No, to bylo slyšet. Jo, že tu ovci vedmem. Vůbec nedoplnilo hápečka, sakra. Kripl! Možná to viděli, já jsem se vylekal, to jsem se málem posral z toho hoše. Fakt jsem se málem posral z toho zombíka. Zombíci vlastně. Oh shit. Omlouvá se za ten hlas? Se budá se píšet do shitu. Jej, hurá, konečně si našel chrám. Oh, děkuji ti. Taky jsem na to rád, že jsem ho našel. Jsem musel nejvíc doplnit. Takže já nemám HPčka. Jo, už přes 6 minut natáčím. Jsem opravdu rád, že tak už tam jdeme. A lombík. Takže osvítit. Tady to zazdit. A osvítit. Protože já nevím, že mi tady něco bude šepat. Tady zazdíme, protože já nechci umřít hned. Tahle hnačka v pátém díle. Tak. Tady tohle budou určitě čestky. Máme krumpáč, máme. Musím se rozhodnout. Dobrý. Protože mě ten zombík fakt jako vylekal. A ne! To můžu vysrat. No, fakt šikovný, ty voro. To než jsem bojil, tak už budu mít spavu ty věci. A já jsem takový blbý, že jsem koukal na HPčka. Ty varo, lidi, to fakt jako není prdel to. Měl jsem jako fakt jako to. Já jsem měl celý šelodný armor. A málo jsem se zabil. A zabil jsem se, já si srandu. Přelený armor mě měl vystačit na co, aby mě zachránil. Tady si často si trošku pamatuju. Šup, jo. Takže na chvilku bych tam měl být. Bohužel nemůžu dát střih, protože nevím jak. Co kouknu, že hrál. No, ještě máme čas. Vezmu zkratku, nebudu chytla válo. Je ten chrám. Myslím se, že tu těch chrám. Je tam hore. Teď se momentálně nebudu dívat na šet, protože já se soustředím trošku na moje věci. Musíme jít co nejdřív, tyjo. Protože myslím se, že za 2 nebo za 3 minuty se mi jde spawnou věci. A mám tu tam osvícení, že by to mělo být OK. Jo, je to tady. No takže teď se tady budu koupat, jak tady byl, jo. Jo, počkejte. Aha, je to dobrý. Hm.
Tak. Vás taky určitě vyleká ten zombík. Teda jako mě fakt, že jo. Já si bojím skočit, protože mám tam ještě ty věci. Mám. A já se bojím skočit. Protože mám jenom 5 srdíček. No, půlku životu pryč. Tak to už přežil snad. Yes! A je to tady hned, ale... Trošky. To se děláš, prdel! Já jsem tak chytrý, že ten šlápnu na ten pressure plate a pod tím byly TNTčka a ty mě zabili a respawnul jsem se tady na hrazi. Skočím. Uf, já mám půl HPčka. Kusy, já mám půl HPčka, já mě pání. Hello, streamuju 11 minut. Můžu ještě chvíli natáčet. Ty vole, ty že se zabiju, ty stůl, tak se zabiju sám já. A to jako myslím vážně. Já se tam nedostanu. Omlouvám se za lagy, ale na začátku se to vždycky lakuje každému, když tady spawnem. Hop! Ne, já to neskušuju dělat, já to mám věci důležitý. Jak svině. Určitě už každého Minecraftu naštvalo to, že má jenom 10 HPček. Mě teda to naštvalo ohromně, fakt, ohromně. Jsem byl nasraný na to, jak svině. Ok, tady už to poznávám, ano, tam je ten můj strom. Hop, hop. Špatně si to. A teď nemám vůbec nic. To vezmu tady zkrátka. Mně nejde o to, jestliže s kurvem let's play, ale mně jde o ty věci, protože jinak to bude, to bylo absolutní fail a ne, já se zničil ty čestky. To tam byly. Doufám, že mi neodprásknu ty torše, to jsem tam měla. Takže to vypadá, že asi tento díl ukončíme ve chrámu. Protože už se stmívá. Opravdu nerád bych tady čekal venku. Šup, tak. Musím myslet vzít. Jo, tak. To musím prokopat, protože by jsem se jinak zabil. To prdele, takže já bych se tady v tom s vámi rozloučil a pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a pokud ještě u mě nemáte odběr, můžete dát odběr a já se s vámi loučím a čus!